Dámy a pánové, musím uznat, že tenhle ten goofy pohled na tyhle potvůrky s plandajícíma očima mi strašně chyběl, OK? Je to možná 3 roky, co jsme naposledy natáčeli Totally Accurate Battle Simulator. Jo, absolutně přesný simulátor bitvy. Takhle to doopravdy chodilo v celé historii lidstva. Jo, krásný aim. Popravdě mi to přijde jako mnohem lepší simulátor než jakýkoliv simulátory, jo. Lidi doopravdy byli takhle leví. Nevím, jestli byli takhle gumoví, nevím, jestli byli modrý a červený, za to se vám nezaručím. I když naší rasistický historii by to odpovídalo. Každopádně, tahle hra konečně vyšla v plný verzi a jo, řekl jsem si, že bychom se tady mohli projít kampaň a nějaký challenge si udělat, že tahle ta hra je prostě vždycky zábavná, OK. Uvedení do hry to nepotřebujeme. Adventure, adventure zní dobře. Každopádně, je tady teďko asi miliarda nových jednotek, OK. Máme tady všemožní kategorie: farmáři, středověký, pradávný, vikingové, dynastie, renesance, piráti, strašidelný, divoký západ, pak jsou tady z bývalých verzí, pak tady máme dobrý, máme tady špatný a tajemství. OK, doufám, že to tajemství brzo odemkneme. Plus samozřejmě modama, tam teďko můžete dávat úplně ještě další šílenější věci. Takže si říkám, že by to mohla být docela fajn série. Dobře, v této části Adventure tady máme hromadu parchantů, kteří jsou na strobech, čekají tady na mě s kopíma, tohle vypadá jako magové. Tady ty pěšci mají šutry, OK. No, rada do života, pokud jdete proti pradávnému kmenu, vážně bych vám doporučil se na to vzít něco moderního, takže vezmeme kanon, vezmeme týpky s harpunama, který je snad sundaj. Pak to teda trochu pomícháme, dáme tady nějaký lučišníky od vikingů, snad nám nebudou střílet tyhle ty piráty, já se do toho musím teprve dostat, já pořád nevím, jak to bude pořádně fungovat, jo. A dáme tady ještě paličáky na závěr, aby ještě tak domlátili. Tak jo, chlapci, ukažte začet toho loket, doufám, že s tím naložíte správně, OK, tahle střela kanonem byla moc hezká. Harpuna funguje, koukám, hele. OK, jo, ty jsi přitáhl jeho štít a podrazil se s tím nohy, já nevím, jestli jsi tohle placený, kámo. Bacha, kámen. Dobrý, vypadá to, že vůbec nejsou rozhozený. Jak se vám daří tady na druhé straně? Oh boy. Tenhle ten kanon jsem si zaplatil doopravdy vlastníma penězma. Oh ne, to nevypadá vůbec dobře. Dobře, bane, máme tady ještě zbytek pirátů s lučišníkama. Já tu harpunu tak strašně miluju, koukejte, jo, dva držej. Jednoho týpka harpunama. Hele, už je zase na místě. Oh, yikes. Ty křížky místo očí jsou, když jdou spát, OK? Oni neumírají, oni jdou spát. V bitvách lidi neumírali. Ne. Dobrý vítězství, tada, něco epického. Fajn, další level, jdeme proti, co je tohleto pro boha? To jsou typci v balících sena? Já fakt doufám, že nikdo z nich nemá alergii, protože jestli jo, tak to nemůže být příjemný. Jo, jasně, a jsou, tady mají tvar vidlí a tady, OK. Tak jo, takže jdem proti farmářům, no. Máme tady něco, co je může zapálit. Protože jenom takové moje přemýšlení mi říká, jestli je někdo v balíku sena, tak by mohl dobře hořet. Házeč dynamitu. Dobře, ale je to, že nějaký dynamit rozhodně neuškodí tady. Máme tady draka. Aha, počkejte, já jsem myslel, že to je reálný drak. Jsou 4 typci, co drží dračí masy. Doufám, hoši, že umíte něco fakt jako kvalitního, jo. Doufám, že proti těm bydlákům něco zmáknete. Případně tady je pak Zeus, kdybychom chtěli, ale pošlem tam něco jiného. Máme tady takhle do rohu na závěr pistolníky. Uvidíme. Já nevím, proti vidlím by to matematicky to proti ním musí fungovat. Ne, tam přece není možný. Škoukejte, no tak je to krásně symetrický. Tak jo, já jsem hlavně zvědavý, co budou dělat ty draci. To je pro mě ta hlavní věc. Tak už to odpalte, že. Oh, yes! Oh! To bylo špinavý! Když je někdo v balíku sena, tak co čeká, no? OK, draci fungujou. Zbytek si ani neškrt. Oh, chudáci. OK, další hromada vidláků. Teď jsou dokonce schovaný v křoví. Dobře, zdravím do Brna. Počkejte, všechno? Opravdu všechno, tady nic dalšího není? Jakože, a proč je to těžký, protože jsou za opevněním a já musím přejít přes vodu? Počkej, není problém. Já tam dám znova draka. 4 draci? To nemůže dopadnout špatně, ne? Myslíte, že tady jako je v tom nějaký, je v tom něco schovaného? O, oh, můj bože, to je tak strašně evil. Já mám pocit, že pálíte sami sebe, chlapci, ale dobře. No, ty tady, jo, ne, krásně to ovládáte. Já vám fandím. Je tady ještě někdo, jakoby... Co je tady za problém? Nice, krásný.
Že tohle hru tak byl. Okay, tohle vypadá jako řecký domečky. Probíhá tady fight, máme stovku. A nemůžu přijít na to, koho máme porazit. Vás? Tyhle dva, co to je za parchanty? Dobře, dám tady proti vám jednoho mečeře. Jednoho poctivého rytíře. Uvidíme, jak se poradí s váma. OK, vypadá to, že... To jsou děti? O, ne, to nejsou děti, nebojte. O, kamo. Jo, dobrý. To je jenom zlomená noha. Tohle je on. OK, tak se předveď, kámo. Dokážeš zabít jednoho hobita? Pěkná práce. Uspat jsem chtěl říct. Tranquilizovat. Tohle jsou všechno strašně easy challenge. No tak, když tady máte hromadu... Co to vůbec je vlastně? Farmáři to budou... Halfling, to jsou polovičata, nevím co to přesně je, ale OK. Ty středověké jednotky jsou docela vtipný, můžeme tady dát strašáka, OK, ten vypadá evil. Což mi tak připomíná, že jsme nepoužili nikoho z evil. Máme 3000, tak jo, počkej, pojďme použít hele, liče a přinášeče smrti. OK, dobře. Ty kokos. O, oh, můj bože, tohle není fair. Smrtinost? Ty krása, OK. Vypadá nejenom, že něco vydrží, ale... Bože, to musí být traumatizující pro ně. Jo, umřít je docela traumatizující. Je tohle, až je trochu nebylo fair. Dobře, máme tady 300. A hromadu bardů? To jsou bardi? Je tady něco jako bard? Jo, bard. Jak se k ním vůbec máme dostat, podle všeho? Tohle je vyloženě poprava, to po mně nemůžete přece chtít. Teď oni jenom hrajou na kytaru. O ne, to je wrong. Máme proti něm healera, OK. A jednoho kopiníka. Hoši, vím, že jste se ve své době asi nepotkali, jo? Ježišmarja. On z něj dělá zlatýho, to je jak Balloon Master Alchemist, teda jenom Alchemist. Co vůbec dělají ty bardi? O můj bože. Oni se jenom snaží hrát. OK, tohle buď bude, no bude to ve všech případech brutální, ale... OK, oni postupně padají. Oni utíkají? Hošrik jsem na vás poslal jednoho kopiníka, který ani tady zapomněl, jak se chodí, ach jo. V pohodě, oni se za chvilku zabijou sami. Dobrý, kámo? Dobrý? Všechno v pohodě? On miluje, tenhle ten healer miluje svoji práci. Jakože fakt miluje, on proto žije. On chce healovat, kámo. OK, to vypadá trochu divně. OK. OK, budeme to muset vyřešit nějak jinak. Dáme tady lučišníka, co střílí hady. Ale hady, co sežrali Viagru evidentně, protože já nevím, takovýhle hady neznám. OK, tak jo, pojď kámo, zkusíš to ty. Uvidíš, jestli se tobě se bude dařit líp střílet do nich hady. Doufám, že máš ještě jednoho hada. Ty jsi měl jenom jednoho hada. Kámo, dobrý. Snad ten had nemůže zabít jeho samotného. OK, nemůže. Nice, bardi se všichni utopili, neskákej za ním. Nedělej to, kámo. Dobře, tentokrát máme 5000 a musíme se postavit celému kmenu. Jak tady fakt zatraceně hodně. Já bych si připravil trochu špinavě, kdybych si znova zaplatil draka, takže pojďme udělat nějakou velkou bitvu. OK, pojďme postavit něco fakt hustýho. Okay, dáme sem jednu elitní jednotku, dáme sem opičího krále. Pak teda takhle pár lučišníků s rachejtlema a na závěr hromadu samurajů, počkej, symetrických samurajů. Ne, tohle není ono. Tak, oh, to je krásný, to je krásný, tak jo, ukažte se. Hele, my můžeme ovládat by the way nějakou jednotku. Oh, tak pojď, kámo, tak pojď, jdeme do té bitvy, dámy a pánové, střílíme. Palte, dostal jsem od někoho ťavku, to nevadí. To nevadí, mám ještě 2 vteřiny. Jo, my střílíme rachejtle, ježiš, to je OP. Počkej, teďka jsem to trošku střelil do svých, ale to je v pohodě. Hlavně tam nechoďte, chlapci. Oh, wow. Jseš naživu? Jo, evidentně nejseš. Hej, to je super, že se může takhle přijít do té bitvy, ale už nechci být lučišník, ten vůbec není v dění. Hej, sakra, to je skvělý simulátor bitvy. Oh! Yes, kámo, jdeme proti paličákovi a já jsem úplně zapomněl, že my je můžeme ovládat, tím pádem jdeme je ovládat. No, my můžeme mít buď taky paličáka, a nebo bychom si museli vzít starého pezenta, ale jo, paličák mi zní naprosto skvěle. Tak jo, let's go, kamaráda. Let's go, let's go, let's go. Ha, jseš dole. Bylo fajn. Tak jo, další bitva, máme 3800. A kamaráde, tohle je nějaký super vidlák. Je to ten strašák, či co to je? Není strašák, harvester?
Ne? On se tváří jako obyčejný farmář, ale tady musí být něco schovanýho. OK, tady je hromada děcek. Jsou to halflings? To jsou halflings, jsou tady schovaný ve křoví. Což jako cool, ale pořád to je jenom hromada děcek. Mě to nutí přemýšlet nad tím, proč mám 3800. Dobře, já chci být Void Monarch za 3000. To budu já, ať se ostatní nějak zabavěj. Tak tam dáme nějaký, počkej, Knighta, ne. Squires, tak skvělý. Ty to za mě pořešej a já chci být ty. Máme dva útoky, tak jo. OK, já jsem právě přemýšlel nad tím, co dělaj. A ty kokos. To nedělám já? OK, dobře, boys. Vypadá to, že to rozhodně dělám já. Ještě mi nevzali vůbec žádný život, jen tak bych jako rád připomněl. Co se tady děje? Jak by, Toši, vy jste fakt úplně k ničemu. Za vás, že jsem dal 800. Já si to všechno musím vyřešit sám. Berem všechny naraz, OK, neděláme rozdíl, jestli je modrý, červený, taky tak ho vezmu. Kamo, tohle je skvělý. Sorry, možná se do toho trochu moc dostávám. Fajn, tady máme všechno, tady máme vikingy, máme tady rytíře, máme tady farmáře, máme tady typky z jeskyní. No a já jsem jim tam chtěl poslat mamuta, ale my na něj nemáme dost peněz, sakra. Hele, katapult z dýní. Dýňovej katapult, nice. A ať se ten dýňovej katapult nenudí, pošleme mu tam hromadu bardů. Jo, trošku mám pochybnosti o tom, jestli tohle vyjde, ale uvidíme. Ty bardi nevypadají, že by byli schopni úplně něco moc dělat. Kamo, ty máš prostě jednu dní a pak zemřeš? Oh god, to je úplně k ničemu jednotka, OK, můžu za někoho hrát? Sakra, já jsem zemřel. Můžu zkusit někoho dalšího? Hej, kamo, neutíkej. Bojuj! Počkej, já je tady všechny vymlátím. Počkej. Přestaň, já je outplaynu sám kompletně. Koukejte na to, oni to nikdy nepochopí, co se jim stalo, ach jo. Dobře, donutili jste mě použít krále. Nechce to dělat. Ale budem muset naše poddaný tak trochu naučit, o co tady sakra běží, OK. Že já jsem si tohleto místo, tu korunu na hlavě nezasloužil tím, že bych uměl bojovat. Já jsem to zdědil a vyrůstal jsem v luxusu a neplánuju to změnit. Moje děcko taky bude vyrůstat v luxusu, protože má moje jméno. OK, já z toho nevzdám. Ještě, že mám na steroidy, já můžu být takhle velký. 4200 a jdeme proti hromadě vikingů. Teda jedno jsou vikingové, jedno jsou jeskyní muži. OK. No, já mám pocit, že je na čase, aby poznali trochu civilizace. Ukážem jim pořádný kostýmy z AliExpressu, kaktusovitý. A ještě máme 600, tak tam dáme pár házečů dynamitu. Tak jo, uvidíme, jak se s tím lidem poradí. Dynamit házejte, hoši. Tohle není dobrý, to odbuchne ty moje kaktusy. Ne! Píchejte, chlapci, ježišmarja. To je jak normálně v blu, jako tech shooter v Balloons TD. OK, já jsem prohrál, ale já si myslím, že je to kvůli těm týpkům s dynamitem, kdybych místo toho použil další kaktus. Myslím, že budeme úplně v pohodě. Nevím, možná jsou kontraproduktivní, možná jako píchají sami do sebe, těžko říct. Ježiši, to nevypadá zdravě. Počkej, může být kaktus? Bum. OK, dobře, kaktusy evidentně nejsou cesta. OK, zkusíme pirátskou královnu. Zkusíme pirátskou královnu a máme tady hromadu potvor pirátů. Tak jo, jdeme být pirátská královna. OK. Chlapci, pojďte si to rozdat. Já nemám problém s pár vikingama, OK, zemřela královna. Já jsem opravdu zase prohrál. Šejse kace, OK, musíme vytáhnout velký zbraně, nedá se nic dělat. Draci na ně! wow, aha, že proto to nefunguje, oni na mě skočí nahoru. Když možná to i tak bude fungovat, čověče. Draci jsou OP. Jakože totálně. OK, máme tady další epický souboj jeden na jednoho. Tak pojď. Sakra. No, ještě že na rozdíl od tebe mám nekonečno životu. Haha, s bohem. No sorry, jsem trošku chrochtnul. Máme tady celý kosící tým. No, chlapci, neděláte moc dobrou práci vzhledem tomu, jak je tady vysoká tráva, ale dobře, 8000 říkáte, to znamená, že tady můžeme hodně rozšoupnout, co takhle 4 svatý sloni. Pojďme se na to podívat, tentokrát já ani nebudu ovládat, uvidíme, jak se týpkům s kosou bude dařit proti svatým slonům. Pěkně indický, ty kokos. OK, zatím to vypadá, že vůbec nevím, co se děje. Tak to vypadá.
Ale tady vidím 3 mrtvý slony a nelíbí se mi to. Chcem být upřímnej. Nebane, tohle to je dobrý. Vypadá to, že oni se nemůžou dostat. O ne. O no no no. Jak to vypadá? Zvládli jste to? S jedním živým slonem to zvládli. Nice. Dobře, tentokrát? Ha, tohle vypadá jako trošku schizofrenická armáda, není si fakt jako jistá, pro kterou stranu jede, ale dobře, boys, okej, okej. Myslím si, že byste měli být ukamenováni, takže vám tady udělám prostě, no tak vy zůstanete tady, nevadí. Takže vám tady udělám takovouhle solidní zásobu kameníku a uvidíme, jak se s tím poradíte, hoši. Uvidíme, jak se s tím poradíte. Oni nic dalšího neumí, oni jednou hodí shooter a to je konec, dobře, počkej, já si myslím, že jsem je jenom špatně napozicoval. Já si myslím, že jenom nesmějí ty shootery házet naraz a pak to bude dobrý, okej, teď už jsou na popravě v podstatě. Házej ten shooter, házej ho! Ježišmarja, se vám měl ovládnout. Au, dobře, zkusíme jen to udělat víc interaktivní, jo. Zkusíme jich sem dát fakt hodně, takhle tak jako v průběhu města. Oni za nima eventuálně všichni dojdou. Tak, zkusíme tady někoho ovládnout, to tak tebe už nechci. Jak si někoho, kdo má ještě shooter, tady. Tak chytej to ještě. Hopla! Dobrý. Počkej, potřebuji někoho dalšího, kdo má shooter. Zkuste tam, hoši, zkuste tam nechodit takhle rychle, OK? Oh god, to je celá psycho. Hopla, shooter! OK, má někdo další shooter? Aha, oni mají cooldown! OK, tak počkej, tohle bych mohl odsolovat. Hopla! A budem zdrhat. Zdrej! Bojím! Ne, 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 au! To jsi nemusel. Shooter! Sakra. Dobře, ukamenovat je, možná nebyl úplně nejlepší nápad, ale ve všech případech jednoho stonera si sem stejně dám, okej. Okay. Zkusíme do nich prostě poslat mamuta. Oh, bože, ten nevypadá, že by se mu líbila jeho existence, okej, okay. Lepší kámo, lepší, okej. Okay. A pak tady připravíme pár upírů, že všichni víme, že upíři jsou prostě ultimátně spunky. Oh god, oni se prostě proměnili v netopíry, co se tam děje? Já to nevidím! Hej, hej! Proč to zní, jak kdyby tam někdo někoho sal? Oh, okej. Okay. Oh, to se vlastně upíři dělají, že? O, já jsem vyhrál, tady máte shooter, já pomáhám! Získal jsem finální kill? Asi jo. Já nevím, co dělali ty upíři, já jsem tam přišel a byla tam hromada mrtvol. Ech jo. Ok, 120, můžeme jít teďko proti kopiníkovi, to je Sarissa. Jo, já si myslím, že na tohle je velice jednoduché řešení. Bom! Nikdy si do přestřelky nenoste nůž, já to je, nebo kopí. To je prostě taková dobrá životní rada. Ježišmarja, vy fakt chcete, abych toho draka vložně použil. Dobře, na konci mají krále, na to musíme dávat pozor, ale... OK, ale uděláme tomu taky vrstvy, jo? Pojďme se dát draka. Možná pak ještě jednoho. A na konci krále opic. Tak, krále opic si vezmem, zatím se tam vepředu něco stane. Hopla. Hopla, a skámo, to trošku ti to... Wow, jsem si ani neškrt. Ty draci jsou fakt brutální OP. Pojďme, já bych to rád zkusil znova tenhle level. To se mi asi nedostane, že? Oh bože, tady těch levelů je, to je skvělý, tohle můžeme hrát do nekonečna. Fajn, pojďme zkusit level Chosen One, máme 2000. Je tady jeden knight a hromada healerů, takže musíme zabít tohle týpka a ideálně ho instakillnout. Potom ten zbytek už bude docela v pohodě. No, 2000 říkáte, já si zkusím pořídit kapitána. A pojďme teda zkusit, počkej, co teda, jaký jsou moje útoky, takhle. Okej. Kamaráde, nechoď ke mně. Barabing, barabum. A teďko už jdeme já jenom na krajní cibule, protože tyhle ty parchanti, jestli to říkám dobře, tak mi nemůžou nic udělat. Bože, to je broken. Tohle je nechutný. Bože, tohle je strašně fucked up. Tohle je neuvěřitelně, já fakt nevím, proč tohle dělám. No, vyhrál jsem, ale necítím se dobře, jestli mám být upřímnej. Pojďme se ještě vrátit do hlavního menu a dáme si jeden sandbox, nějaký strašně epický, do té doby, než mi začne hořet PC. Takže máme tady divoký západ. Pojďme vyzkoušet divoký západ. Dáme sem tady armádu pistolníků a ještě pár dalších pistolníků. A hromadu kopáčů. Proti lasařům. OK, dobře, to jsme utratili trochu moc. Hodíme jim tady pár dynamitů samozřejmě, že bez toho to není mono. A nakonec dáme pár rychlopistolníků na dorovnání ceny. Máme úplně rovnoměrnou cenu, tak jo. Pojďme zkusit tuhle bitvu. Oh god, to je chaos, ty dynamit... Tak kámo, teď vůbec nevím, co se děje. Mám pocit, že modrý vyhrávají, ale je to fakt jenom pocit. Jo, kopáči nejsou dostateční. Takže tyhle ty quick draw pistolníci jsou brutálně OP, to je jedno, co jsme se naučili. A dynamit taky není špatný, jenom si myslím, že by to dopadlo úplně stejně nebejt těch lasařů. Koukejte na to jenom, koukejte na to, ty dynamity. Oh, wow.
Oni je prostě popravili, ok, tak náberu zpátky, nedopadlo by to stejně. Co když bychom prostě zkusili dát jenom absurdní počet týpků s dynamitem? Jako, já, jenom zajímá se to jako taktika, má šanci fungovat. Oni je nestihnou popravit, ne? Předtím než jako... God damn! Boys! Wow, oni mají fakt špatný aim s tím dynamitem, to je jedna jako věc, kterou je nutný říct. OK, dynamit nefunguje tak dobře, jak jsem čekal, že bude fungovat. Hele, použijeme jednoho Zeuse a zjistíme, kolik dynamitu potřebujete na to, abyste zabili jednoho Zeuse. Teda, ukončili. Dobře, počkej, pojďme začít s jeho cenou, jo? 2000. Tak, uvidíme, jestli tolik dynamitu bude stačit. Nope, tohle rozhodně nestačilo, wow, dynamit je slabý. Dobře, přidáme dvojnásobnou cenu. Dvojnásobek dynamitu. Kam to házíte, hoši, ale? Dík se o to ani nedotýká. To je fakt špatný. Okay, já mám pocit, že to bychom mohli vyřešit tím, že Zeuse dáme prostě blíž. Takhle. Tohle už nemůžete hoši netrefit. OK, ježišmarja, on tam vyloženě stojí. Nope, je to Zeus. Přežije všechno. OK. Musí existovat množství dynamitu, který zabije Zeuse. Musí prostě, OK. Nerad to říkám, ale eventuálně ho jako najdem, jenom prostě... Dobře, 10 tisíc. Pojďme zkusit 10 tisíc utratit za dynamit. To už nemůže přece přežít. Hele. Já za ní můžu hrát, dobře, už je skoro... Oh, on je pořád porazil, ale už byl skoro mrtvý teda, by the way. OK, jdeme ho udynamitovat. Oni totiž explodují sami sebe, oni by byli v pohodě, kdyby... ty měli větší vzdálenost. Nice! Konečně! Dobrá práce, kámo. Jo, přesně ty. O, oh, nemá copánek. Oh, to je sweet. To jsou všechno ty pečky. O, oh, to je hrozný. A mě to už bude doopravdy všechno, dámy a pánové. Mějte se krásně a zatím čau. Hej, stop. Video skončilo. Ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O, můj bože. To jsou borci. Respekt.